Pokud hledáte levnější alternativu k sérii Heroes, Plunder Conquest by mohla být hra pro vás. Už to, kolik tato hra zabírá místa na disku, lecos napovídá o prioritách vývojářů. Oproti sérii Heroes je Plunder Conquest značně minimalistická, což nezbytně nemusí být na škodu. Pojďme si tedy tuto zajímavou tahovou strategii rozebrat. Jak už od her tohoto typu očekáváme, bude se váš příběh odehrávat na strategické mapě. Tu si na začátku vyberete, nebo můžete nechat svět náhodně vygenerovat a okamžitě začít hrát. Pokud se rozhodnete pro nastavování světa, tak si můžete vybrat poměrně dost podrobností. Hra vám nabízí výběr z několika planet, na kterých se vaše pouť může odehrávat. Nicméně ať už si vyberete klasickou zemi, nebo planetu ohně, nijak to nemění gameplay, což je škoda. Poté si vyberete obtížnost umělé inteligence oponentů a velikost samotného světa, která přímo ovlivňuje počet vašich oponentů. Na závěr nastavíte ostatní podrobnosti, jako je naleziště nerostných surovin. Jakmile si myslíte, že lepší svět už dohromady nedáte, následuje výběr rasy, který je opravdu bohatý. Vybrat si můžete cokoliv od orků, přes trpaslíky, až dokonce podraky, přičemž každá má své výhody a nevýhody. Následuje výběr, kde si můžete vybrat z předpřipravených hrdinů, nebo si udělat vlastního. Bohužel, nelze nastavit, s jakou rasou si to rozdáte. Poté už zbývá jen se vrhnout na strategickou mapu a spravovat města, ve kterých se řeší problémy, jako je nespokojenost obyvatel. Tu je možné korigovat přítomností armády, městské stráže nebo výběrem daní. Ve městě se může pouze stavět nebo rekrutovat vojsko. Pokud se však ve městě nic neděje, jste na to upozornění. S větším počtem měst se vám snižuje výdělek, pravděpodobně jako jakýsi balanc, abyste nebyli moc bohatí. Je zde také možnost zakládat města, kdyby se vám zdálo, že je nutné mít další. Na udržení svých armád potřebujete jak žild, tak potraviny. Pokud se vojákům něčeho nedostává, mohou se vám rozutéct. Ve městech všichni obyvatelé platí daně stejně, takže můžete kdykoliv měnit jejich povolání. Například pokud potřebujete změnit dobu výstavby budov ve městě, najmete více dělníků. Čaroděje zaměstnáváte pro více bodů výzkumu, pomocí níž vylepšujete svého hrdinu nebo zkoumáte nová kouzla. Farmáři se starají o jídlo, které je důležité pro chod armády. Pokud budete ignorovat nespokojenost svých poddaných, vypuknou rebelie, které vám samozřejmě nic platit nebudou a budou působit jen problémy. Samotná hra probíhá ve stylu Heroes, s vytvořenými jednotkami, které mají omezený dosah pohybu podle povrchu nebo rasy, posouváte po mapě. Umělá inteligence působí dojmem, že řeší podobné problémy jako hráč. Ukládání je možné prakticky kdykoliv a jako bonus se hra ukládá na začátku a na konci tahu v podobě dvou různých slotů. Během hraní se mi nestalo, že by mě s nějakou frakcí vydržel mír více než 5 kol. Ve chvíli, kdy vám nepřítel vyhlásí válku, přijde samotná bitevní část. Ta se odehrává podobně jako v sérii Heroes. Je rozdílná v tom, že nejprve pohnete se všemi svými jednotkami a pak předáte tak protivníkovi. Váš hrdina necestuje s armádami, nýbrž je přítomen v jakékoliv bitvě, ale pouze jako kouzelník. Bohužel, vašeho hrdinu jako takového fyzicky neuvidíte. Jednotky některých frakcí mi přišly zbytečně slabé, což po řadě bitev může být frustrující. Pokud by vám přišlo, že se váš oponent dostatečně nesnaží, vždy můžete své síly porovnat i s bandity, kterých naleznete nemálo, nicméně sami příliš agresivní nejsou. Herní doba záleží čistě na tom, jak rychle se vypořádáte se svými protivníky a zdali potom budete mít chuť na další rundu. Grafika sice není nic převratného, ale zrovna u této hry mám dojem, že kdyby se vývojáři soustředili více na vizuál, nedopadlo by to dobře. Hudební doprovod není příliš bohatý a co se týče optimalizace, tvůrci se rozhodli zamknout FPS na 30 snímků, což v tahové strategii nevadí. Chcete-li hru, která má leco společného se sérií Heroes, ještě k tomu zapakatel, určitě po Plunder Conquest skočte. Hra v době tvorby této recenze stojí 23 euro, což je dobrá cena. Bohužel, kromě drobných problémů, které jsem již zmiňoval, jsem narazil i na řadu opravdu vážných nedostatků. Ve hře jsou například některé spely, po jejichž použití vám hra krešne. Hra není úplně nehratelná, ale autoři mají stále co zlepšovat. Za Gamebox hodnotím 6,5 body z 10.